Zdravím vás z Prahy, kde právě fotíme pro Avon. Spolu s Avonem připravujeme knihu příběhů inspirovaných skutečným životem, knihu příběhů o domácím násilí a příběhy, které se skutečně odehrály, které jsou velmi silné, některé smutné, některé s dobrým koncem. Já bych chtěla poděkovat všem ženám, které nám svůj příběh poslaly, protože jsem si jistá, že to nebylo pro ně lehké znovu se vracet do těch dob. Teď se to týká žen, které už svůj problém vyřešily. Máme příběhy žen, které stále tuto situaci zažívají a přesto nám svůj příběh poslaly. Já bych chtěla všem hrozně poděkovat, protože si uvědomuju, v jak nelehké situaci tyto ženy jsou. Kniha příběhů o domácím násilí je i novým symbolem naší charity boje proti domácího násilí. My budeme hrozně rádi, když se nám touto knihou podaří splnit takové dva hlavní úkoly. Jeden úkol, oni možná jsou i tři, máme tu osvětu stále a samozřejmě chceme i vybrat peníze, podpořit finančně jiné projekty týkající se domácího násilí. A o co nám také v neposlední řadě jde, je podpořit ženy, které se s tímto problémem setkávají, dodat jim odvahu, řešit svoji situaci. A já doufám, že tato kniha nám všem v tom pomůže.